Dobrý večer, vítám vás na další lekci jógy. Dneska se protáhneme před spaním, máme spoustu energie z celého dne, takže ji využijeme a naopak potom na konci ji sklidníme, aby se nám dobře spalo. Pojďme se posadit do motýlkového sedu, vyrovnáme záda nahoru, hlava vzhůru, nechte si klidně zavřené oči. Ramena tlačíme dolů a dozadu, bradu pěkně k hrudníku. A jenom rozkmitáme kolena, úplně jemně, nemusíme nic přehánět. Pravidelně si u toho dýchejte, klidně nechte stále zavřené oči nebo otevřené, podle toho, jak vám to vyhovuje. Zastavíme kolena, hlava je na středu a jdeme jenom úklon do pravé strany. Nádech a s výdechem úklon na druhou stranu. Uvolníme krční páteř, trapézy. Malým obloučkem jdeme dolů, ucho k pravému rameni. Nádech a s výdechem na druhou stranu obloučkem. A zase zatlačíme a protáhneme. Fajn. Nádech na střed, hlava dopředu. A hlava do záklonu. Klidně nechte pootevřená ústa, aby se vám protáhla pořádně ta krční páteř s výdechem dopředu. A nejenom krční páteř, ale tady pěkně svaly na krku. A dopředu výdech. Dozadu naposledy. Zůstaneme na středu, ještě uvolníme kolena, narovnáme páteř a klidně rozkmitáme trošku více než před chvílí. Chytneme pravou nohu z vnitřní strany, protáhneme koleno, vyrovnáme záda. Pokud padáme, klidně si dejte druhou paži někde do strany jako oporu. Nádech s výdechem povolíme a jdeme na druhou stranu, to stejné. Propneme, narovnáme záda, koleno je protažené, noha je vytažená vzhůru ke stropu. Nádech a s výdechem povolíme, ještě jednou jdeme, to též pravá strana. Vyrovnám záda, vyrovnám páteř, povolím a levá noha. Fajn. Nádech s výdechem jdeme do tureckého sedu, dlaně odložíme na kolena, vyhrbíme záda, brada k hrudníku. A s výdechem jdeme dopředu, klidně i hlavu mírně, ale zase nechoďte do velkého záklonu, ramena hodně dopředu. Vyhrbíme znovu, vykulatíme páteře, ramena dolů, uši pozor na to nezvedáme a dopředu. Ještě jednou úplně naposledy a dopředu. Super, zůstaneme na středu, vytáhneme paže vzhůru s nádechem a s výdechem dáme dolů, ještě jednou s nádechem. Propleteme prsty mezi sebou, jenom se povytáhneme. Trošku víc, o pár centimetrů nahoru. Nádech s výdechem, úklon do levé strany, spodní loket necháme na zemi, vytáhneme paži vzhůru, koukneme nahoru, otevřeme hrudník, nádech, s výdechem kulatě obratel po obratli na druhou stranu a ukloníme se. Koukneme nahoru ke stropu, paži pořádně vytáhneme, ramena dolů od uší. Nádech s výdechem ještě jednou totéž, kulatě obratel po obratli, vytáhni, protáhni. Nádech a s výdechem úplně naposledy. Fajn. Nádech s výdechem propleteme prsty vzadu a jdeme dopředu do úklonu. Čelo opřeme na zem nebo tam, kde se vleze. Pokud se nevleze, dejte si třeba knížku pod čelo nebo jogový blok, pokud máte. A nechte chvilinku jenom uvolněné paže a hlavu. Nádech s výdechem jdeme zpět, obratel po obratli do sedu a jdeme se posunout na všechny čtyři. Prsty dáme od sebe, dlaně přesně pod ramena, kolena pod kyčle a jdeme pomalu, nádech, obratel po obratli do kočky, koukneme na pupek, vyhrbíme záda, nadechneme v pozici a s výdechem rolujeme od kostrče přes bederní hrudní krční páteř nahoru, nádech, s výdechem ještě jednou roluješ, vyhrbíš, podíváš se na pupek, krásná kulatá záda, nádech v pozici, s výdechem roluješ a podíváš se nahoru ke stropu.
Fajn, neutrální pozice, vtáhneme pupík dovnitř kolena, trošičku posuneme dozadu, paže dáme do písmena V a jdeme jenom vytáhnout sedací kosti šikmo vzhůru ke stropu, nádech a s výdechem přes kulatá záda do extenze páteře vpřed, kobra, ramena dolů od uší. Nádech s výdechem, pomalu jdeme dozadu, sedací kosti ke stropu, čelo na podložku, prsty od sebe, kulatě a znovu do extenze páteře, vytáhnu ramena dolů. Naposledy nádech, opatrně dozadu, sedací kosti ke stropu, nádech a s výdechem, kulatě, obratelku, obratli do extenze páteře, perfektní, krásně vytáhneš. Tak, jdeme zpět na všechny čtyři. Obrátíme prsty, aby byly na prstech a zvedneme kolena nahoru. Zpevníme celé tělo, lokty jsou mírně pokrčené, jenom vydržíme chvilinku ve vzporu na všech čtyři. Drž rovné záda, pevné tělo. Nádech s výdechem, jdeme rovnou nahoru do psa. Prošlápneme si paty pravá, levá, sedací kosti zase šikmo vzhůru ke stropu a zatlačíme pořádně, se odtlačíme od dlaní. Hlava uvolněná, můžeme zakývat do pravé a do levé strany. Nádech s výdechem prkn. Rovná záda, pevné tělo. Pomalinku čataranga dandasana. Nádech, kobra, vytáhni ramena dolů, duši. A s výdechem zpět. Stáhni břicho, zadek jako jeden kus, se otlač nahoru, výdech a jedeš rovnou střepa. Klidně ještě prošlápni paty, to je druhá střepa. Stejdeme malinko rychleji, protože jsme energičtí určitě do celý den, ale potom to tělo stvíme, se nám dobře spí. Nádech s výdechem zatlačíme obě dvě paty pěkně důvodně a jdeme zpátky do vzporu, kolena na zem, kdo potřebuje, kdo nepotřebuje, dolů, chaturanga dandasana, nádech. Pěkně, kobra, vytáhni. Dolů s výdechem, vtáhni pupek, stehna, odtlač se jako jeden kus a rovnou do střechy. Ještě jednou, třetí střecha, klidně naposledy ještě prošlápni. Nebo klidně to můžeš prošlapovat po každé, kdy budeš chtít. Není zakázáno. Nádech s výdechem, pravá noha vpřed mezi dlaní. Vytáhneme hlavu vzhůru, paže máme vpředu, zadní nohu natáhneme a pojďme jenom hmitat, jo? Jenom hmitáme malý pohyb. Tak, jak kdyby si chtěla nás někdo tady sednout, ale my máme stále rovná a pevná záda. Jdeme dynamicky propnout přední nohu a pokrčit. Ještě jednou výdech, nádech, zadní pata do země, špičky směřují stejným směrem. Ještě vydrž, výdech, nádech, výdech. Nádech, dva naposledy, ještě jeden a drž. Propnutá přední noha, zadní pata do země, hlava dolů. Břicho ke stehnu, prodýcháš. Klidně ne, nemusíš tlačit hlavu ke kolenu, nechej volně spadnutou, tak aby to bylo příjemné. Ještě chvilinku vydržíme, prodýcháme. Paráda. Pokrčíme zadní koleno a vyrotujeme pravou paži nahoru ke stropu. Podíváme se za ní nahoru. Zadní koleno je stále zvednuté. Od země, od podložky. Nádech, výdech, povolíme dolů, zadní koleno odložíme na podložku, vytáhneme se nahoru, protlačíme pánev vpřed. Co nejvíce tlačíme prsty ke stropu, ramena dolů od uší. Jenom vydržíme. Nádech a s výdechem propleteme prsty mezi sebou. Koukneme nahoru ke stropu, jdeme klidně do záklonu. Do mírného záklonu nebo do většího. Páteře ohebná po celém dni, takže každý jak může. Ráno si na to dáváme pozor, ale teď už je večer, takže klidně můžete jít do větší záklon. Nádech s výdechem pomalinku uvolníme. Dlaně si dáme k přednímu podidlu a zvedneme zadní koleno. A pozor, tu zadní nohu přitáhneme ke přední. Sedneš si takhle nohu přes nohu a měli bychom mít prsty v jedné rovině, když se podíváte z vrchu. Jo? Tak, kolena by měly být nad sebou, zase každý má jinou flexibilitu. Nádech, každý to bude mít jinak. Výdech, úklon do jedné strany, nádech na střed, výdech, úklon do druhé strany. Ještě jednou, nádech, upažíme, výdech do strany. Nádech a výdech naposledy. Skvěle, stačí, zastavíme, pravou ruku si dáme nahoru, levou si dáme na loket a jenom vydržíme chvíli. Prodýcháme, protáhneme. V té
téhle pozici, když takhle sedíme, tak nám začíná pracovat lymfatický systém více. Jo, jsou tam tlaky v podstatě na tu lymfu, tím, že máme takovýto posed, takže potom se hodně napijte, po této hodině nejlépe voda, aby se všechny toxiny odstranily z těla ven. Z vrchní paži si chytneme ze spodu, pokud zvládneme. Pokud nezvládneme, klidně držíme, tak jak jsme měli před chvílí, případně si vemte ručník nebo nějakou gumičku, cokoliv, abyste spojili ty paže vzadu takto. Ještě chvilinko vydržíš, prodýcháš a snažíš se mít pořád rovnou páteř. Sedíme na obou půlkách, jo, nesedíme jenom na jedné straně nebo nikde se nevychylujeme. I když to může bolet, ale my to zvládneme. Ještě pár nádechů a výdechů. Skvěle. Nádech a výdech rozpleteme, uvolníme si pěkně zápěstí, uvolníme lokty, uvolníme celé paže. Naposledy, nádech s výdechem, perfektní ruce dopředu, odmotáme si nohy pravá, levá a jsme na všech čtyřech kočka. S výdechem vyhrbíš záda, koukneš na pupek, nádech a pomalu roluješ obratel po obratli bedra. Hrudník, krk a hlava, nádech a s výdechem ještě rolujeme, obratel po obratli koukneme na pupek. Nadechneš se v pozici, s výdechem jedeš pomalu obratel po obratli. Do Marjaryasány, což je kočka. Nádech a výdech. Zcvakneme půlky, obrátíme prsty, výdech, střecha. Buď prošlápneme, anebo už držíme. Zase každý, jak má své možnosti. Kolena pěkně, buď pokrčená, případně natažená, jak zvládneš, paty do země. Nádech s výdechem. Jdeme prkno, chaturanga dandasana, nádech, kobra, ramena dolů, duši. Výdech povolíme, s nádechem odtlačíme jako jeden kus, výdech, ještě jednou střecha. Pes, hlavou dolů. Nádech, prkno. Výdech, chaturanga dandasana, nádech, kobra. Výdech uvolníme a s nádechem vytlačíme, zvedneme kolena nahoru, levou nohu dáme vpřed mezi dlaně. Předtím jsme měli pravou, tak teď máme levou. Paže dáme na zem, zadní nohu zvedneme, vytáhneme se vzhůru nahoru. Pokud nejde, aby jsme měli odložené dlaně, klidně necháme prsty. Nádech a s výdechem jdeme dynamicky, jenom malý pohyb. Zadní koleno je protažené, hlava je nahoře, záda jsou rovna. Ještě párkrát jenom hmitáš. Dobře. Propneme si přední koleno. Propneme, pokrčíme. Ještě. Výdech, nádech. Zadní pata do země, špičky stejným směrem. Dva poslední. Držíme nahoře. Propnutá přední noha. S výdechem, s každým výdechem jdeme trošku níž, prsty stejným směrem, pata do země, vydržíme, ještě chvíli, prodýcháme a snažíme se ty boky, jo, zase pěkně, v jedné rovině. Pokrčíme přední chodidlo, vyrotujeme levou paži vzhůru ke stropu, podíváme se za ní, zadní noha zvednutá, protažené koleno. Nádech, výdechem zpět, zadní koleno položíme na zem, vytáhneme se nahoru, propleteme prsty mezi sebou a tlačíme pánev dolů, ramena dolů od uší, nestahujeme. Skvěle, ještě pár nádechů a výdechů a s výdechem propleteme prsty za zády, zase otevřeme hrudník, zakloníme se dozadu, podle našich možností, podle možností naši páteře. Nádech, výdech, uvolníme dlaně k přednímu chodidlu. Tak, zvedneme zadní koleno a přiblížíme nohu k druhé noze. Tak, posadíme do takzvané kraví tlamy. Z vrchu se podíváme, aby byly nohy v jedné rovině, narovnáme záda, kolena jsou zase nad sebou. Měla by to být
opačná strana než předtím a jdeme do úklonu. Nádech. S výdechem na druhou stranu. Ještě nádech, výdech. A naposledy. Zůstaneme na středu. Levou paži dáme nahoru, pravou chytneme, narovnáme záda. Kdo zvládne, může se uklonit, případně jenom držíme. Hlídáme si nohy, aby se nám příliš nerozjížděly. Narovnáme záda, vytáhneme se vzhůru. Pravidelně dýchejte, tak jak je vám to příjemné a pohodlné. A snažte se, dávejte pozor na hlavu, ať se neuklání dopředu, ale je pěkně vyrovnaná. Spodní paži chytneme, se zvrchní paží protáhneme. Několikrát se nadechni a vydechni. Poslední dva nádechy a výdechy. A povolíme dolů. Dlaně dáme dopředu. Odmotáme si nohy. Prsty od sebe, dlaně pod ramena, kolena pod kyčle. Prsty obrátíme, výdech střecha. Patek zemi, kolena už pěkně dopínáme, pokud to jde. Uvolníme hlavu, rovné záda, pevné tělo. A ručkujeme úplně dozadu k nohám. Spojíme opačné lokty, hlavu uvolníme dolů a jenom zachýbeme dopředu a dozadu. Hlava je úplně uvolněna, totéž do pravé a do levé strany. Nechte působit gravitaci. Páže uvolníme na zem, prsty se snaží dostat k zemi, pokud to nejde, klidně necháme jenom v této úrovni, jak to půjde a snažíme se několikrát dynamicky pokrčit a propnout nohy. Pokrčit, propnout. Pokud krčíme, tak dlaně by měly být na zemi, případně prsty, každý podle sebe. Nádech s výdechem, zůstaneme protažené nohy, snažíme se chytnout za kotníky a přitáhneme se co nejblíž, co jde. Nohy klidně blíž k sobě. Nádech s výdechem, pokrčíme kolena, spojíme paže za koleny, vyhrbíme záda, úplně uvolníme bedra, hlava je uvolněná. Protahujeme. Bederní oblast, mezilopatkové svaly. Povolíme dolů. Tak, prsty dopředu, nohy odkročíme a už nás čeká odpočívací závěrečná část. Jdeme dolů pomalu. Nádech, kobra, ještě jedna poslední. Ramena dolů duší, pánev protlačíme dopředu. Lokty jsou mírně pokrčené. Nádech a s výdechem odtlačíme, jdeme se položit na zem, na záda a ještě se protáhneme z leže. Nádech s výdechem přitáhněte obě dvě kolena k hrudníku, promasírujte bedra, tři kolečka na jednu stranu a tři na druhou stranu. Zastavíme na středu, jedno koleno vpřed, druhé vzad. Uprostřed se potkají, totéž druhá strana. Chodidla spojíme k sobě, kolena od sebe, celá páteř leží na zemi, ramena také. Protahuješ vnitřní stranu stehen. Nohy vzhůru do broučka chytneme, z vnitřní strany chodidel zatlačíme dolů, kolena pod ramena. Chytneme za kotníky a výdech protáhneme. Vnitřní strana stehen se protahuje. Nohy dáme zpátky k sobě. Jedna noha přes druhou. Upažíme, vytočíme kolena na opačnou stranu, než jde hlava. A přitom obě dvě ramena leží na zemi.
Nádech s výdechem, noha přes druhou a přetočíme na druhou stranu. Vrátíme zpátky na střed, přitáhneme kolena k sobě, hlavu zvedneme co nejblíž ke kolenům a jenom pohoupeš do boku a teď dopředu a dozadu, chytneme se klidně pod koleny. Zhoupneme se tak, abychom dali natažené nohy za hlavu dozadu. Propneme kolena, uvolníme pěti krční páteř, pokrčíme kolena. Natáhneme a spojíme si paže vzadu. Tak. Nádech a s výdechem ještě pokrčíme. A zkusíme vytáhnout nohy nahoru vzhůru. A zároveň mít tady ty paže spojené. Tak, ještě chvíli vydrž. A pomalu zpátky vrátíme na podložku. Vytáhneme celé tělo do dálky. Protáhneme se za pravou rukou, za levou nohou, za levou rukou, za pravou nohou. O pár centimetrů zvětšíme a prodloužíme celé tělo. Uvolníme kotníky, uvolníme zápěstí. Malé kroužky, jak na rukách, tak na nohách. Necháme ruce za hlavou, zvedneme nohy vzhůru. Vytřepeme úplně veškerý stres s nohou pryč. Uvolníme si kotník na jednu stranu, na druhou. Ještě klidně vytřepeme. Necháme nohy narovnané, jako kdybychom stáli na nějaké podložce. Snažte se propnout kolena a pěkně zatlačit celé bedra. Máme úplně, není tady ani škvírka. Celé tělo je vyrovnané. Necháváme působit taky střed těla, cvičení na střed těla, kor. Pokrč kolena, představ si, že máš před sebou nějakou stěnu, nebo že sedíš na židli vlastně, ale jste obráceně. Takže zatlačíme, dlaně chytneme, dáme si je na stehna a silou zatlačíme do stehen. Jenom držíme s výdechem, 8, 7, jenom tlač, 6, nic jiného se neděje, 5, prodloužíme pát, 4, 3, 2, a jedna. Opatrně položíme pravá levá noha, ještě vytáhneme tělo nahoru. Dáme si dlaně podél těla, už se uvelebíme do šavásány, do pozice mrtvoly relaxační. Dlaně vytočíme směrem nahoru, prsty od sebe, zavřeme oči. A 2 až 3 minuty odpočíváme v pozice mrtvoly a relaxujeme. Až budete mít docvičeno, tak vám děkuji za dnešní lekci a přeji dobrou noc. Namaste.